nemůžete čekat tady na rozhrách, když se hraje tam. Pojďte blíž, pojďte blíž. Pojďte blíž, jste daleko. Zase lehčej nátlak. A běž. Marta se tam padá, už rozhrá. Ano. Zvedni hlavu a potom vyber tu stranu. Ahoj, všichni stávat, obraná fáze. Netrostání zase, proč? Malane, tady ho posílej, protože může běžet rovně. Proč to cpeš také do toho uštěnýho prostoru? Ale vracej se. Otočte se hned na hru. Proč se točíte zády? Matěj, ale musíš mu hrát? Ne, pryč. Same, já jsem říkal, nerozehrávej to, dokud si nebudeš jistý. Ty mu to dáš, tady, když jsou tady hráči. Špatně zahranej si na to, jste měl právě promáčnou, Martine. A měl střílet Mára. Mára tam byl za tebou. Mára, pojď. Jo, tělo mu tam zpět. Ane, Alan. Dobře, Samé, dobře.
Janko, bylo! Tak ty zase útlum! Je tady prostor. Ale Máro, to tam musíš líčit, jo? Nevadí. Tak pojď klidu, máš plnou kontrolu. Obi, obi! Obi, obi! Obi, obi! Martine! Bez rukou! Máte tam mezeru! Doplňuj, doplňuj to! Pojď, Máro!
celá ta první ten bod, tak se musíte všichni posouvat. Sklidněte to trošku. Marka, počkej si. Tak, raj. Získej balón. Pojď, Dani. Nedávejte si přednost. Já taky musím. Offside. Martin. Tady odsaď, níž tady, tak dobrý, hraj. Tak pojď. Martin, níž, to je zbytečně takovou matru. Ano, samou malou, strajka. Vlov. Do strany hrajem. Maty, ale musíš se zapojit, nemůžeš tady chrápat takhle. Ježiš. Oh.
byla to taková náhoda. Ty se máš postavit, počkat si na ten Míšo, signál, Míšo, naznačení tam pohybu a určení tím místem. Nemůžeš tam uchladit, jestli to zpracuje nebo ne prostě. Spíš, a to tam vždycky projde, tady jde o to, aby si právě hnusky pojďte zase hnusky tam, pojďte zase tam na ten prostor se ti otevře automaticky. Tak pojďte kluci, do strany. A ty zapoj se taky. Nebojte se nahrávky. Koukejte, lajna. Točíš, Jari, to máš na palici přímo. Řekneš, tak proč tam nešel do toho? Víš, že potom tam někdy do nohu. Ne, Alane, ty seš ty náš házejícího, Alan Bobile. Martina, co?
pojďte, pojďte, jdem. Pojďte kluci do toho, tyhle se ještě najem. Mišo, Mišo. Mišo, proč toho najdeš tady to sakra? Kubo, tady těhle Maty. Pojď sem, jsme dva na jednoho. Dobře, dobře, roztáhni to do stran hlavně. Pojď do něj, pojď do něj. Nalevo Maty. Zada. Koukej. Ze stran. Čilu. A už do strany. Jde Sašu. Já pošlu tam, výborně, já pojď ale. Dělej, dělej, pojď, pojď. A jdi sám na bránu, dědí. Ahoj, ahoj. Nevadí. Dolu. Ano, nevadí. Yeah.